nepoužíváme. A to z toho důvodu, teď se nevím, kam s tím mám, protože jsme líní, stejně jako vy, když přijdete domů z práce, už jsme taky líní, už se nám nechce dělat. Stejně jako vy, toho času máme také méně, všude se propouští, všude je krize a novináři mají té práci teď, jsem v médiích 5 let, také víc. A velmi nám pomůže, a to se právě dostanu k tomu, aby byste nám s tím pomohli, že vy jste ti zprostředkovatelé mezi tím vědcem, který má ty nápady, který nám chce, ale který něco ví, a my chceme ty informace k nám dostat. Martin, aby se k nám dostal, Martin na to narazil, je důležitý, aby my jsme o těch lidech věděli, to je váš úkol. Aby my jsme věděli o tom, že se něco zajímavého děje, protože my to nevíme. A když to nebudeme vědět, my nečteme odborné časopisy. Za prvý bychom je nerozuměli, a za druhý to ani na to nemáme ten čas. Takže ono to možná není, ta lenost je nadsazená, ale je to do jisté míry, to má znamenat to, že na to nemáme zbytečný čas, který bychom věnovali něčemu navíc.